Takže ahoj, jsem tady s další houbařskou knihou a to je Atlas tržních a jedovatých hub. Je to vlastně trošku něco jiného, protože tady ta knížka se, jak tady píšeme, zabývá takzvanými kodexovými houbami, to jest houbami, které se smí prodávat na trhu a smí se také průmyslově zpracovávat. Knížku napsal známý mykolog Smotlacha a spolupracoval s ním Malý. Malý se jmenuje Jiří a je to akademický malíř. Smotlacha byl inženýr Miroslav Smotlacha. Takže nejprve zde máme předmluvu, v které máme popsán způsob života hub, názvy hub, máme tady nějaké nákresy, máme tady znaky plodnic a pak tady také máme upotřebení hub a průmyslu a v obchodě. To znamená, která houba se k čemu používá, která se suší, která se používá ke zpracování ještě za čerstva, hned a tak dále. Pak tady máme popisy jednotlivých otrav, to znamená otravy z hub, to znamená otravy halucinogenní, otravy ledvinové. Jsou to otravy podle toho, na jaký orgán v lidském těle ty houby působí a je tady popsána i chemie, vlastně, kterou ta houba obsahuje a která tu otravu způsobí. No a máme tady potom barevná zobrazení hub a popisy zobrazených druhů. A jsou tam takový ikonky a to je jedlost hub, takže houby jedlé a velmi dobré, houby jedlé, ale ne dobré jakosti, houby nebezpečné, smrtelně jedovaté, houby jedovaté, houby nejedlé a pak tady máme, kde houby rostou. Jestli v jehličnatým lese, v listnatým, ve smíšeným, nebo jestli rostou na okrajích lesů a tak dále. A potom je tam políčko, v kterém jsou čísla a ty označují měsíce od ledna samozřejmě počínaje, kdy se objevují plodnice hub nad zemí a dají se tedy sbírat. No a zase máme tady klasický případ katalogu houbového, opět houba v řezu. A tady už právě máme ty ikony. To znamená, že tady ta houba je jedlá a velmi dobrá, roste v listnatém lese mezi 3. a 5. měsícem. A takto se u hub dá postupovat. Podle těch obrázků si krásně můžete udělat obrázek o tom, kde tu houbu můžete najít a i když vlastně potom určujete houby, tak i to by mohlo být trošku vodítkem podle toho, kde jste tu houbu našli, tak podle toho byste mohli už prostě zabrousit do té sféry podle těch obrázků, která napovídá tomu, že by tam ta houba se mohla nacházet. No, máme tady opět základní popis, pak tady máme, kde roste, kdy roste, to znamená to rozmezí. Tady máme například od července do října, což máme tady 7. až 10. měsíc. Roste u kořenů borovic nebo modřínů, je jedlá velmi dobrá a pak tady máme vlastně ten popis, o kterém jsem teďka mluvil. Je tady i hmotnost, kterou může houba dosahovat, tak například tento kotrčka deřavý může dosahovat až 25 kg. No, takže když to takhle prolistujeme, tak opět máme klasické obrázky hub jednotlivých a jsou to všechno houby, s kterými se můžete setkat na trhu, protože ty houby vlastně mají jakoby certifikát a podle toho se smějí prodávat. Samozřejmě houbu nemůžete prodávat na trhu vy, musíte ji přinést posouzení do nějaké mykologické poradny a musí projít nějakým takovým hygienickým schvalováním a pak teprve, ale můžete ji samozřejmě někam dodat a oni od vás ty houby vykoupí. No a pak teprve jde vlastně ke zpracování ta houba. Takže tato knížka, ta vyšla v roce 1989 a myslím, že je taky docela dobrá na takovou orientaci v přírodě. Takže já děkuju za pozornost a ahoj.